Malebná obec Šardice v Jihomoravském kraji, kraj Slovácka, který je od nepaměti spojen se zpěvem, vínem a folklorem. Šardice se 2200 obyvateli jsou významnou vinařskou obcí. První zmínky o ní pocházejí již z konce 13. století. Šardice byly založeny v roce 1286 a vlastně nejstarší budovou v obci je kostel, který je zasvěcený svatému archanděli Michaelu. Další významnou budovou, které si velmi vážíme, je zde za námi augustiniánská rezidence. Nacházíme se v rezidenci šardické, bývalé augustiniánské. Nejznámějším, kdo v Šardicích pobýval, byl Johann Gregor Mendel. Taky máme zde založený meteorologický list Johanna Gregora Mendla a máme zde muzeum měřidel a vah ze sbírky Petra Cikrle. Dále zde v muzeu máme smírčí kámen a expozici krojů. Právě ručně vyšívané a nádherně zdobené kroje k Šardicím neodmyslitelně po staletí patří. Místní jsou na své sukénky a čepce patřičně hrdí. Jsem strašně moc šťastná, že ta tradice a vlastně zájem o ty kroje se v poslední době opravdu zvětšil a skoro v každém domě mají parádní kroj, dívčí, chlapecký. Ten folklor má pro tu vesnici velký význam, protože řada lidí pak chodí ráda v kroji. Děti už od malička vlastně se učí k tomu, k lásce k tomu kroji, chodit v tom kroji, protože to není jednoduché. Ten kroj je vlastně naškrobený, je to skutečně, člověk je v tom svázaný, ale musí se v tom naučit opravdu chodit. A z čeho se slavnostní kroj skládá? Z mnoha vrstev, které se mezi rodinami dědí po generace. Tak mám na sobě kroj vdané ženy. Vespod jsou 2 až 3 fjertochy, to jsou bílé sukně, které jsou naškrobené škrobem. Vepředu mám zástěrku, která je ručně vyšívaná na bílém plátně. Pak mám jubku, která je zdobená čipkami. A na hlavě mám teda vyšívaný čepec, který je zdobený uherskými čipkami a ručně vyšívaný šátek, my tomu říkáme na skle, vyšívaný šátek na rožky. Na třetím folklorním festivalu, který se koná v Šardicích vždy začátkem června. Letošní ročník je výjimečný tím, že se koná v novém amfiteátru, který byl za tímto účelem vybudován. Záštitu nad festivalem převzal pan Edvard Kožušník, poslanec Evropského parlamentu. Šardičané, do Šardic, do obce mezi Kyjovem a Hodonínem jezdím pravidelně od roku 2010. Jezdím sem kvůli vínu, kvůli folklóru, kvůli cyklistice a kvůli krásným lidem, kteří zde žijí. A dobří lidé se tady v Šardicích sešli třeba při třetím ročníku zpívání mužských sborů. Na třetím ročníku zpívání mužských sborů je 12 mužských sborů, jeden ženský, 9 folklórních souborů a z toho 3 dětské. Já jsem pro všechny mužácké festivaly nadšený, proto jsem byl také jeden z prvních, který jsem řekl, že musíme sem jet, že konečně ať někde vyjedeme, ať nejsme jenom nespíváme a netrénujeme. Vidím, že jsou tu sbory vynikající, kteří krásně zpívají a je to dobrá zkušenost. Ano, pěkné je to tady. Ano, tak když se tak zejdeme všetci a nakonec všetci si zaspíváme. V prvním ročníku jsme zvali soubory, v druhém to bylo tak půl na půl a dneska se nám sami soubory zvou, že by chtěli na našem festivalu vystoupit. Takže věřím, že festival poroste a bude známější a známější.